večer. Vítám vás tedy na druhém podvečeru věnované Vysoké škole uměleckoprůmyslové v Praze. A dnes tedy vítám vedoucí pedagogy ateliéru fotografie, docentku Alexandru Vajt, magistra umění Hinka Alta a magistra umění Petra Faba. On je tu na vás. Díky. Tak já to zkusím bez mikrofonu na začátku. Děkujeme všem, kteří se postarali o tu akci, hlavně Vladimirovi, a za to, že si to v takovém hojnom počtě nečakal takovou účast. My to máme strukturované tak, že já povím taký stručný úvod o tom, jak vznikl ten vlastně ateliér fotografie. A čo? Pak vám ukážu svoje fotografie, bude následovat prezentace našeho ateliéru a potom někdo si ukážu vlastní tvorbu. Bude ve skutečnosti dobré obrázky. Teď testujeme, jestli jste pozorní. Ne, tak tak, já se teda sadnem a... Tak ještě jedno. Tak, historie bude až po mojej práci. Zavoláme, kdyby se vás možná rádi v technické pauze pozvali na výstavu, která se zahajuje v pondělí 6 hodin v Doxy v Praze. Je to prezentace našeho ateliéru po našem zhruba 4letém působení. A je to i důvod toho, že jsme teďka sice jsme připraveni a nejakým synchronizovaný, protože ta výstava je příklad na tu výstavu právě v rokole. Takže se omlouváme, nicméně tady už je připravený. Nicméně odzní všechno, co jsem vám vzpomenul, ale jenom poradí. Tak já bych se ještě v stručnosti představil. Jsem v roce 83 na střední škole, jsem studoval kamenosuchářstvo. Následně potom jsem se dostal na vysokou školu uměleckou průmyslovou do ateliéru fotografie, kterou jsem úspěšně absolvoval a kde teď už třetím rokem asistujem. Tak teď bych se přešel na moje portfolio, kde to vidět. Připravil jsem si portfolio v takých troch sekciách. V prvej vám představím moje knihy, které jsem urobil počas studia. Druhá sekce je věnovaná digitálně manipulované fotografii. A tretia seminárie. Tak začnem s prvou prácou Diana, která vznikla v roku 2008. Já bych si dovolil ještě poslat tyto knihy mezi vás, lebo je to důležité, hlavně vidět to naživo, odmátat si tu knižku. Ale mám tu aj pár příkladů v tomto PDF-ku. Je důležité asi zmínit, že fotografie, které kniha obsahuje, nevznikaly kvůli tomu, aby byly neskôr prezentované. Je to prostě záznam spolunažívania s partnerkou. Kniha obsahuje fotografie v priebehu, začneme v priebehu 6 rokov. Jo? Nie sú chronologicky radené, ale vytvárajú určitý ako obraz portrét o žene, ktorú asi dobre poznáme. Nasledujúca kniha vznikla ako diplomová práca. Systém toho vzniku bol podobný. Pracoval som s vlastným archívom. Je tam zachytený približne 10 rokov. A v knihe v podstate riešim akoby život doma, život v Prahe. Ako
fotografie mají symbolický charakter pre mňa a je to taký lineárny príbeh zakódovaný v tých obrázoch. Kniha má 160 strán, takže je docela hrubá, je to taká výživná záležitosť, jak potrebuje ešte tam toho prvého. Keby si mal odničený nechod, tak môžeš vypadať. Naozaj vám pár ukážok z knihy. Dúfam, že sa to dostane k každému. Kniha obsahuje, ako vám môžete vidieť, digitálne zábery z niekoľkého telefónu, skeny, stredný, veľký formát, aj všechno možné, to je ako kvalitatívny mix, ako je obsahový. Jo, ale dokopy to dáva nejakú linku, ktorá vytvára príbeh. Tretia knižka vznikla už po škole. Vlastne všetky tieto tri práce, ktoré teraz prezentujem, tak vychádzajú z toho, v akom prostredí sa pohybujem, akým spôsobom žijem. Táto tretia knižka vznikla po cestách medzi Prahou a Spiskovou, kde bývam. Sú to zachytené vlastne portréty spiacich žien, dievčat, jako voyeuristický spôsob. Tak, prechádzame v tej druhej časti. Počas štúdia som mal čas spoznať zaujímavého človeka, volal sa Čedomír Putina, ktorý nás zasvetil do tajov Photoshopu a vtedy som začal trošku experimentovať s postprodukciou. Tak tu mám pár ukážok z roku 2011 až vlastne po súčasnosť, ešte stále trošku s tým experimentujem. V tej postprodukcii nejakým spôsobom som sa snažil zachytiť priestor, definovať priestor. Jednak ma k tomu doviedla táto fotka bránky, ktorá teda nie je manipulovaná, ale ten tieň vytvára ilúziu tretieho priestoru, tak niečo také som chcel vytvoriť. Začal som, ako formu som si určil ten kryštál a začal som s tým experimentovať takýmto spôsobom. Ak by ste sa chceli medzi tým niečo pýtať, to nie je problém. Tretia a posledná časť je venovaná interziám. Zo sebou nič fyzicky nemám, ale na škole máte to zdravá, tak som to sem natiahal. V začiatku som skúšal tieto interzie vytvárať, ale iba v postprodukcii. Medzi tým zase prišla do cesta taká náhoda, že som sa presťahoval do bytu, v ktorom údajne bývalý majiteľ vytváral tieto veci z dreva. Tak som si povedal, bolo by fajn mať tieto veci fyzicky. Tak som to skúsil a momentálne experimentujem s šelakovou politúrou, ale mi to nejde, ale je to fajn. Šelakovici, keď skúšam. Áno, máte skúšky, tak tu možno príjem v lete. Tu je taká vstúka, skúšal som, je to taká podivná inkrustia, interzia, ale iba s negatívom. Vystrihám negatív z tej dneskej voľny. Zase digitálna interzia.
svoje realizace materiály. Takže tím reprodukcím většina ty věci, které jsem vám teraz ukázal, tak ještě nebyly vidět prezentované, tak se prvý, mezi prvými, že to viděli vlastně, tak to. Některé kusky z toho byly vystavené na společné výstavě s Ladislavou Dažilovou, geologický přeskum, galerii 35 metrů štvorcových v Prahe. To mám pár záběrů z instalace. Tiež čierne malé veci sú fotogramy Vladislavy, tie svetlé drevené, to sú moje. Len pre predstavu, aby ste videli, aké to asi veľké. To je všetko v mojej prezentácii, ale na to čas, teraz tak ještě jednou dobrý večer. Já bych nás znovu představil, tohle Alexandra Vajt, já jsem jmenuji Kaut a zhruba 6-7 let pracujeme spolu. S tím, že teďka vám budu ukazovat naše portfolio, jsou to teda většinou věci, které vznikly v nějaké spolupráci. Já bych začal právě projektem, který tu spolupráci nějakým způsobem odstartoval. Ten projekt se jmenuje Man Moment Unfinished, pracujeme na něm zhruba od roku 2001. Je to v tuhle chvíli ta stránka vpravo. Z toho projektu tady v tom portfoliu vidíte jenom dvě fotky, nicméně potom se můžeme podívat, pokud by vás to zajímalo i na jako online verzi. Jedná se o situace, kdy dva fotografové spolu nějakým způsobem fungují a pracují a snaží se o této spolupráci přemýšlet. My jsme zjistili, že vlastně tím, že jsme nějakým způsobem spolu začali žít, tak vlastně hned od začátku jsme se snažili jeden druhýho fotografovat. Oba dva máme za sebou poměrně klasické vzdělání. Absolvovali jsme v roce 2001 FAMU a tím pádem ta fotografie pro nás vždycky byla nějakým způsobem opěrný model. I když se snažíme nějakým způsobem orientovat a pohybovat ve světě, řekněme, současného umění, je to věc, která pro nás je nějakým způsobem zásadní, tak ta fotografie zůstává jako jakýsi základní tábor. Něco, co opouštíme a vracíme se k tomu. Tím pádem tenhle ten projekt těch portrétů je věc, která nějakým způsobem fungovala velmi tradičně. My jsme původně se fotografovali a zároveň pak jsme postupem času přišli na to, že to vlastně nějakým způsobem opravdu má parametry samostatného projektu a začali jsme ty fotografie kombinovat. V tu chvíli jsme zjistili, že ty fotografie k sobě nepasují, že každá má jiný formát a časem nám tato disproporce začala vyhovovat.
A postupně jsme si uvědomili, že tím, že se fotíme navzájem, tak nějakým způsobem přemýšlíme docela dost o tom, co to znamená být fotograf, co to znamená být model pro fotografa a do jaký míry ten model vlastně ovlivňuje tu výslednou fotografii a do jaký míry ten fotograf. To znamená, v tuhle chvíli je ten projekt, v kterém existuje zhruba 40 dvojic, je takovým permanentním dialogem, který se odehrává v tom jakoby intimním prostředí nás dvou, nebo v tom prostoru mezi náma dvouma. Nicméně snaží se mluvit o poměrně obecných věcech. To znamená, náš vztah vlastně jednotlivce k druhému jednotlivci. Eventuálně, jak funguje v jakýkoliv pojici moment manipulace, jak se mění to, když člověk je zobrazovaný, nebo když stojí za tím fotoaparátem. Je to asi tenhle projekt důležitý i proto, že vypadá nebo má všechny znaky vlastně klasického fotografického cyklu. To znamená, že není nijak komplikovaný v instalaci, jedná se vlastně o jednoduchou řadu dvojic fotografií. Komplikuje se to ve chvíli, kdy my ten projekt prezentujeme různým způsobem. Ale pro nás je asi zásadní to, že skutečně vychází z opravdu tradičního fotografického prostředí. Nicméně to, jak o něm přemýšlíme, poměrně zásadně mění to, že to vlastně není to, co to zobrazuje. A to je asi moment, který je nějakým způsobem poučující pro naši tvorbu obecně. Moment, kdy to, co je na fotografii, není nutně významem. Je to moment, který nás nějakým způsobem zajímá kontinuálně. Snažíme se zkoumat, co vlastně předcházelo fotografii, eventuálně co stojí před fotografií a co stojí za fotografií. Fotografie pro nás rozhodně není něčím průhledným, není pro nás jenom oknem do jiného světa, eventuálně zrcadlem. Tyhle ty motivy jsou věci, které nás zajímají a snažíme se s nimi nějakým způsobem pracovat. A nicméně vždycky se jedná o nějakou polemiku. Jednoduše se to dá říct tak, že se vlastně nějakým způsobem zabýváme médiem fotografie jako takový. Fotografie se nám stává tím, o čem vlastně mluvíme. My jsme došli k tomu, že fotografie je tak vlastně komplexní fenomén, něco tak prorostlýho současnou společností, současnou kulturou, dějinama, že ve chvíli, kdy mluvíme o fotografii, tak se nutně dotýkáme tohoto fenoménu. A tím pádem vlastně se ta naše práce vždycky nějakým způsobem vztahuje ke společnosti. Určitě se jedná asi spíš o obecnější roviny, určitě se nejedná o politický postoj. Já jsem to nechtěl mít takhle na těch dvou stránkách, ale když to tady je, tak to vlastně nevadí, protože je dobře vidět vlastně ten posun. Ta fotografie na levé straně se jmenuje Exposed, je to z roku 2005 a jedná se o fotografii roličky filmu středního formátu. S tím, že to, co vidíte na té fotografii, tak je dokumentace vlastně instalace ve vitrínce v Praze v Olešovicích. Ta vitrínka fungovala zhruba 5 let, v tuhle chvíli už je mimo provoz a byl to vlastně takový jako alternativní výstavní prostor. Nicméně nám přišlo zajímavý v tom veřejném prostoru nebo veřejně přístupném prostoru vystavit vlastně věc, která je jakousi sumou, jakýmsi
jakousi tou největší množinou těch fotografií. To znamená exponovaný film, který v sobě implicitně nese všechny fotografie. Zároveň to mluví nějakým způsobem o končící éře analogové fotografie, to znamená něčeho fotografie, která je spojená nějakým způsobem s materiálem, s něčím, co se dá skutečně uchopit do ruky. Tady je vidět ten vlastní snímek. Tohle je další věc, která skutečně tematizuje tu spolupráci naší. Jmenuje se My Left Hand. Je to z roku 2006, mám pocit. A je to vlastně 7 fotografií, které jsou vidět tady na té vpravo dole, na té výstavní dokumentaci. Jedná se o 7 fotografií, na kterých je zobrazená ruka, která se otáčí před objektivem. Nicméně první 3 fotografie jsou fotografie Sašiny ruky a 4 další fotografie jsou fotografie mojí ruky. Ta série funguje jako vychází nějakým způsobem z jednoduchého cvičení, který je myslím normální u každého kreslíře, když se vlastně zkouší kreslit svoji levou ruku, protože je to motiv, který je nějakým způsobem vždycky na dosah. My tady používáme tu levou ruku zase jako motiv, který je nějakým způsobem nejblíž člověku. Je to vlastně blíž než vlastní tvář, protože vlastní tvář nevidíme. A pokud se nedíváme do zrcadla, ta levá ruka je vždycky přítomná a pravá ruka drží ten nástroj. To znamená, ta levá ruka je něco, na co se můžeme dívat. Samozřejmě my to komplikujeme tím, že vystavujeme sérii zdánlivě jedné ruky od dvou autorů. Tím nějakým způsobem pracujeme s tím motivem vůbec té spolupráce toho, že vlastně jednu věc dělají dva lidi. Znovu ta reference k té historii umění je pro nás nějakým způsobem důležitá. Tady je teda vidět znovu ta dokumentace. Já si nutný říct, nebo zopakovat, že my opravdu vycházíme z nějakého postkonceptuálního přemýšlení. To znamená, že my pro nás jsou vlastně 70. léta v umění nesmírně zajímavý. Je to něco, co vnímáme jako věc, která se dá rozpracovávat. Nicméně vracíme se k přemýšlení o materiálu. Konceptuální umění tradičně materiál z toho výsledku vynechávalo. My se vlastně zabýváme jednak konkrétním médiem a jednak vlastně nás zajímá to, jakým způsobem ta věc funguje jako artefakt. Nevyhýbáme se tomu, že ta věc je nějakým způsobem prezentovaná. Teďka tady na té levé straně to je věc, která se jmenuje No Audible Dialogue, to znamená neslyšitelný dialog. Je to je možná dobrý říct, že tím, že Saša pochází ze Slovenska a já jsem z Čech a ve chvíli, kdy jsme se seznámili, tak jsme se dohodli, že spolu budeme mluvit anglicky, už jsme se toho nikdy nezbavili, i když Saša se mezi tím naučila česky, takže stěží člověk poznává, že vlastně tady nebydlí, tak tohle nám nějakým způsobem zůstalo a ta angličtina v těch názvech pro nás představuje něco, co funguje jako prázdná nádoba, něco, co nemá úplně autentický charakter, je to něco trošku jakoby tak jako to známe, když prostě dva cizinci spolu mluví v angličtině, tak to není něco, co by mělo nějaký lokální charakter. Je to vždycky
takový univerzální přepastník. Podobně pro nás fungují ty názvy v té angličtině. Nám přišlo, že vlastně ta angličtina je tak neukotvená, respektive ta mezinárodní angličtina je tak neukotvená, že nám umožňuje vytvořit znovu jakýsi prázdný nádoby, který si ten divák naplňuje vlastně svou vlastní interpretací. Nicméně tady ten neslyšitelný dialog je diptych dvou fotografií, které zobrazují balíčky fotografií nebo hromádky fotografií. Ty hromádky jsou identické, akorát je tam změněná ta fotografie, která je na vrchu. A tím se vlastně mění ten obsah. Jedná se znovu o to, že se nějakým způsobem zabýváme tím, co je vlastně, nakolik jsme schopni vidět to, co je před námi. Tohle jsou dva projekty, které podobně analyticky zkoumají dva různé fenomény. Jednak film Empire, ten je vpravo. To jsou dvě fotografie televize, v níž běží film Andy Warhola Empire. Ten film má 16 hodin. My jsme ho zredukovali na ty dvě fotografie a vlastně jedinou změnu, která v tom filmu je, a to je ve chvíli, kdy se ten Empire State Building rozsvítí. To je jediná skutečně markantní změna, která se v tom filmu stane. S tím, kde nás zajímalo, tato totální vlastně jako analytická redukce až na vlastně jakoby tu jedinou podstatnou změnu. Podobným způsobem jsme pracovali tady s tou noční hlídkou, to je ta série vlevo, to je triptych fotografií, které zobrazují čokoládičku, kterou si člověk může koupit v muzeu. Na obalu té čokoládičky je noční hlídka od Rembrandta. Nicméně, když se ta čokoládička začne rozbalovat, tak se jakoby to pozadí té noční hlídky vlastně totálně abstrahuje. Jako kdyby jsme projížděli takovou podivnou historii v ní. Tohle to, všechny tyhle práce, které ukazujeme v tuhle chvíli, tak vznikaly zhruba ve stejné době. Je to zhruba před 600 lety. Tady na levé straně je věc, která se jmenuje Dvě strany jednoho příběhu. A je to zase práce s tím balíčkem těch fotografií. Nás zajímal ten moment, kdy se z fotografií z něčeho naprosto průhledného, z něčeho, když vidíme fotografii, tak nevidíme tu fotografii samotnou, ale vidíme to, co je na ní, to znamená maminku a pejska a tatínka třeba. A tak nás zajímalo, když se z tohohle stává vlastně hmota, něco, co má třetí rozměr, proto ty balíčky, ty fotografie, a tohle jsou dvě fotografie dvou balíčků, respektive dvě fotografie jednoho balíčku, akorát z druhé strany. Ten charakter je vlastně podobný ve obou fotografiích, nicméně se vlastně může jednat o dva úplně jiné balíčky. Je to, vlastně mluví to o tom zase, co nevidíme. Tohle dokumentace výstavy, která se jmenovala Media Specific, to znamená volně přeloženo do češtiny vztaženo k médiu. Byla to vlastně poměrně malinká výstava na VŠUP, kde jsme si několik těchto cvičení, o kterých jsem teď mluvil, zopakovali. To znamená, vpravo je věc, která se jmenuje v životní velikosti. Je to pasová fotografie zvětšená vlastně do velikosti, tak aby odpovídala skutečně velikosti toho portrétovaného. Zase to mluví o tom, že my nějakým způsobem fungujeme dva v tom autorství. Není to pasová fotografie, je to ten rámeček, který zbyde, když mám vyrobit pasovou fotografii. Nás samozřejmě zajímal ten motiv toho, že se
tím, že se ten proces dokončí, to znamená, že ten fotograf vás vyfotí, vystříhne, tak se vlastně vznikne něco, co je naprosto abstraktní. Tady vpravo pak vidíte, to je jedna fotografie ze série Momentky, Snapshots. Je to vlastně přefocený zase balíček karet, podle kterých se děti učí rozpoznávat barvy a číst základní písmena. Nám se hrozně líbilo, že ta kartička představuje nebo ta série těch kartiček představuje vlastně popis, nějaký úplně banální popis celého světa. V těch kartičkách je obsažených asi 12 klíčových slov a základní barvy a ty kartičky mají tomu dítěti pomoct prostě poznat modrou barvu, poznat jablíčko a poznat auto. S tím, že v té kompletní sérii nějakým způsobem popis celého světa. A ty jednotlivé kartičky, když jsou naskládány na sebe, tak vlastně dobře fungují jako zástupce vlastně všech fotografií té konkrétní věci. Tohle je nepatrně pozdější věc. Jsou to tři přefotografované ikarámy s rozbitým sklem, s tím, že to fotografie toho rozbitého skla je zarámovaná zpátky do těch rámů a je to prezentovaný jako ten výsledek. To znamená, že tady se vlastně ta nehoda, ta série se jmenuje Tři nehody, ta nehoda se stává vlastně tím obsahem, i když je v tuhle chvíli jenom iluzorní. Tady to je dokumentace projektu, který se jmenuje Dál nic není. Je to výstava, která sestávala z několika dílčích projektů. Každopádně tady ten, který vidíte vpravo, to znamená ta bílá stránka s tím černým čtyřúhelníkem, byla nějakým způsobem dominantní. Je to série fotografií okem v našem bytě, s tím, že ty okna jsou pořezaný jenom na to, kde bylo to sklo. Myslím, ty fotografie těch okem. Ty okna jsou focený v noci, to znamená, že za nimi nic není, je tam tma. A ty fotografie tím pádem nic nezobrazují. Je to vlastně nějaký moment, kdy jsme se začínali zabývat vlastně abstrakcí ve fotografii. My jsme vycházeli z toho, že ve chvíli, kdy fotografie je skutečně nějakým způsobem technický princip, tak se těžko můžeme počítat s momentem nějaký abstrakce v tom umělcově gestu. My vlastně nemůžeme tu věc jednoduše namalovat jinak. My když něco fotíme, tak to vždycky nese stopy toho, co bylo předtím fotoaparátem. Vždycky je tam možnost ten fotoaparát rozostřit nebo nějakým způsobem rozklepat, tak aby vlastně ta věc, která je předtím objektivem, byla stěží poznatelná. Nás ale zajímal ten moment, kdy my ten technický aparát, to znamená ten fotoaparát, nějakým způsobem respektujeme. Necháváme ten fotoaparát pracovat tak, jak má. Nicméně fotíme tak, nebo snažíme se vybrat si ten motiv, který v sobě tu abstrakci má sám. To znamená, to je série Dál nic není a jsou to vlastně fotografie černých oken. Tohle to je komplexní projekt, který se jmenoval Díra v dlani, zase se stává z několika dílčích projektů. Nicméně je to projekt, který propojoval moment iluze. My jsme se snažili přijít na to, jak funguje fotografie iluze dohromady.
Je tady několik, řekněme, instalací, nebo v tom projektu bylo několik instalací, které zpracovaly momenty, kdy fotografie selhává. To znamená, že vlastně nezobrazuje, tím, že zobrazuje něco, co vidí, nebo co vidíme, a vidí to jenom z jednoho úhlu, nebo v určitý situaci, tak vlastně tu skutečnost popírá. Některé ty příklady, které jsme si vybrali, tak jsme se rozhodli vyloženě odprezentovat didakticky. To je případ tady té černé krychle, která levituje nad vlastně tím tou hromadou papíru. Ve skutečnosti se jedná o distortovanou krychli, která je vytištěná na hromadě papíru. Nicméně ta fotografie má tu schopnost nás přesvědčit o tom, že ta krychle skutečně existuje a lítá. Podobně to funguje na té fotografii, kde já levituju u nás doma. Nejedná se skutečně o žádný photoshopový cvičení, jedná se vlastně o trik, kouzelnický trik, který je poměrně jednoduchý a z určitýho úhlu není rozpoznatelný. Tohle jsou věci, které série, která pořád patří do toho projektu Díra dlani, a konkrétně po té pravé straně, to znamená po té dvojici na pravé straně, se celý ten projekt jmenuje. Jsou to příklady toho, jak vlastně ošálit vlastní oči, jak přinutit vaše oči, aby si mysleli, že máte díru v dlani. To je právě příklad toho, že si vezmete růličku papíru a díváte se skrz ní a s druhým okem se díváte do dlaně. V tu chvíli uvidíte, že v dlani máte díru. Nicméně tyhle ty triky se nedají vyfotografovat. Dá se jenom vyfotografovat vlastně ten návod, jak zmást vlastní oči. Tohle je pilotní série toho projektu. Jedná se o předměty, které jsou vyrobeny tak, aby z určitého pohledu vypadaly nesmyslně. Ty fotografie zobrazují ty předměty tak, jak byly, a zobrazují je v úhlu, v kterém ty předměty vlastně nemůžou, vyvolávají iluzi něčeho, co nemůže existovat. Znovu říkám, tady nejde o nějakou estetiku, ale jedná se skutečně, to znamená, nejedná se o žádný retuše Photoshopu, jedná se skutečně o demonstraci toho, že fotografie se může dostat do situace, kdy to, co zobrazuje, neexistuje. Tady je vlastně vidět pohled do instalace. Tady vpravo to je projekt, který nějakým způsobem rozpracovával vlastně tu myšlenku toho povrchu. S tím, že tady jsme se rozhodli vlastně ještě víc s tím experimentovat. Tady se jedná o prasklou tabuli skla, která ale je prasklá podle tvaru blesku. A pak při tom přefotografování vlastně připomíná zase fotografii blesku. To znamená, jedná se o nějakou práci s tím, skutečně, co se stalo před tou fotografií, co je v rovině té fotografie a co je za ní. S tím momentem iluze pracuje tenhle ten nějakým způsobem nedokončený projekt dveří. Tohle to, co vidíte, jsou fototapety dveří, které jsme nalepili v různých cizích bytech, respektive v bytech kamarádů. A ta fotografie, na kterou se díváte, zobrazuje dokumentaci vlastně toho, že to tam existuje. Nicméně z té fotografie už opět není patrný, co je pravda a co je jenom iluze. Ta tapeta sama o sobě je strašně přesvědčivá a když to člověk fotografuje, tak už ztrácí vlastně ponětí toho, co je fotografie a co je realita. Tohle je projekt, který pracuje s úplně samým principem, to znamená vlastně fototapety, které zobrazují nějaké prostory, které existují, ale existují jinde a jsou nějakým způsobem přemístěny. S tím, že tohle je projekt přímo na míru, myslím, že ročníku 2010 festivalu
rozšířit i pohybu. Tak tohle je takový specifický projekt, to, který se jmenuje You Can't Change the Weather. To znamená, počasí nezměníš, zjednodušeně. Je to projekt, který, kterým jsme se vytkli vlastně za úkol pracovat s počasí. Byla to věc, která nás zajímala, která nějakým způsobem přesahuje každýho. Je to věc, která nám připomíná vlastně tu drobnost té existence lidské. A nedá se nějakým způsobem s ní počítat. Je to věc, která nás vždycky překvapí. Dokonce jsou známí, nebo existuje spoustu vtipů o tom, jak různý režimy se snažili zacházet s počasím, jak změnit počasí. Nás opravdu zajímal ten moment toho, že to je něco, co se prostě nedá, s čím se nedá manipulovat, s čím se nedá hnout. A my jsme si pro tenhle ten jako motiv nebo tu myšlenku vybrali vlastně galerii samotnou. Celý ten projekt byl vystavený v galerii RPC v Praze a místo toho, aby jsme otevřeli výstavu, tak jsme se rozhodli, že 14 dní budeme pracovat v rámci uvnitř té galerie. Tu galerii jsme zatemnili a používali jsme ji jako laboratoř, jako místo, kde jsme dělali takový jako filmový pokusy nebo různý pseudo-alchymistický pokusy. Snažili jsme se simulovat různý klimatické podmínky. Vycházeli jsme nějakým způsobem z českého prostředí, takže jsme se snažili vzít si motivy, které jsou nám blízké a jsou snadno se k nim můžeme všichni stáhnout. Takže jsme si vybrali vlastně sněhovou vánici, západ slunce v mracích, polední slunce, vítr. Věci, které nám i nějakým způsobem přišly nezobrazitelné vlastně sekundárně. A tyhle ty věci jsme se opravdu snažili nějakým způsobem naaranžovat, nebo je nějakým způsobem vlastně vytvořit v té galerii. Takže ta galerie byla zavřená a my jsme tam 14 dní vlastně pracovali, jako by to byl ateliér, s tím, že ta galerie zůstávala přístupná pro návštěvníky. Akorát, že místo toho, aby viděli výstavu, tak viděli nás dva, jak se snažíme vyfotit duhu uvnitř galerie. Duha je jedna z věcí, která se nám nikdy skutečně nepovedla. Takže jsme vlastně ten projekt skončil nějakým částečným selháním. Na druhou stranu vlastně z té výstavy jediné, co vyšlo, byl katalog, ten vidíte vpravo. A v tom katalogu bylo 30 fotografií, které zachycovaly vlastně věci, které tady vidíte tu výstavu. V tom katalogu bylo teda 30 případů různého počasí v galerii. No, a teď se dostáváme k projektu, který je vlastně téměř, tohle je poslední projekt, na kterém jsme pracovali. V tuhle chvíli vyústil ve výstavu v galerii Fotograf, která se jmenovala The Place From Where You Think, to znamená místo, z kterého přemýšlíš. A jedná se o fotografie, vlastně vstupů do jeskyně, tak, jak je vidíme, když se díváme zevnitř. Vycházeli jsme samozřejmě z nějakého archetypálního přemýšlení o tom, jak člověk vychází z jeskyně, jak metaforicky řečeno, jak člověk vychází vlastně ven na světlo. Ale znovu nás zajímalo to, že vlastně tím ten pohled, který my vidíme, je od počátku vlastně existence lidský je stejný. To znamená, že to, co my vidíme tady na té fotografii, tak vypadalo pravděpodobně strašně podobně před strašně dlouhou dobou. A zároveň ten pohled je těžký udržet. Vlastně, když
působíte o krok, tak se změní totálně ten tvar té jeskyně. To znamená, ten tvar je něco, co si člověk vybere. Zároveň ten pohled ven je něco, co je naprosto trvalý. Samozřejmě, že nás zajímalo i to, že tady opět nějakým způsobem ukazujeme to, co je vlastně jakýsi totální povrch té fotografie, tu jednu rovinu, který funguje fotografie. A pak je spoustu věcí za tou rovinou a před tou rovinou. Tady je vlastně vidět, vpravo dole je vidět instalace na Pražském Biennále a potom tady, tohle jsou teda ty dveře, o kterých jsem mluvil předtím, s tím, že tady jsou instalovaný ve dvou různých prostorech v Mexiku. Tam samozřejmě nás zajímalo to, co se s tím stane ve chvíli, kdy ty evropské nebo české dveře převezeme do Mexika a tímhle způsobem je tam instalujeme. A teď zpátky k jeskyním, tam, jak jste viděli tu fotku z Biennále, tady to je teda to, do čeho se ten projekt vyvinul, teďka v té poslední výstavě galerie Fotograf, kde ty jeskyně byly instalované poměrně v velkých zvětšeninách. A hlavně v kombinaci s dalšíma dvěma, řekněme, dílčíma projektama. Jednak to byla tato sochařská věc, ten štos papíru na podlaze. To je 3000 plakátů, které sobě mají vyříznou díru a tím pádem nějakým způsobem fixují vlastně to, kde nic není. Ten průhled, ten moment, kde něco není a je to definované tím okolím. Potom v pozadí jsou vidět dva černé putíky. To jsou přefotografované zorničky vlastně v tom nejotevřenějším stavu, kdy jsou vyřízlí jenom zorničky a nějakým způsobem to odkazuje k tomu projektu s těma oknama. To znamená, že to zobrazuje něco, vlastně tu totální metaforu očí. Něco, skrz co se díváme a zároveň, co je nějakým způsobem vstupním portálem pro nás. No a to je asi všechno. Tak uděláme takový dramaturgy tomu, co budeme sledovat. Chceme představit, ještě se tady pocházím ze Slovenska, že jsem přišla studovat na FANu v roce 1996 a doufám, že vás tam má čeština, i když je finále, tedy kompliment trošku pobaví. Takže my to uděláme tak, že poprosím Petra, abych udělal takový stručný přehled vlastně historie ateliéru fotografie na vaši UP. My s Jinkem jsme nastoupili v roce 2008, ale ateliér byl založený v roce 1994. Na historii. Vážně stručně to praletím. Ať to tak nevypadá, tak na škole jsem dlouše než jiné tu Sašou. Já jsem mal tu čest, že jsem ještě zažil Pavla Šmechu, vlastně zakladatela ateliéru fotografie. Hlásil jsem se na fotku třikrát, takže jsem mal tu čest jim konzultovat věci, s kterými jsem se tam hlásil, bohužel. Keď jsem nastoupil do prvého ročníku, tak už nebyl mezi námi, tak krátký čas to viedol Michal Hladík s Luciou Meňárovou jako asistenti. Bylo to docela zvláštní období, aj keď ta štruktúra toho, jak ten ateliér prebiehal, fungovala ďalej, ale bez toho hlavného lídra bola tam zvláštna atmosféra prostě. Štecha bol fotograf, ktorý sa prestával hlavne svojou brilantnou technikou, fotil väčšinou architektúru,
interiéry a taky ten klasický dokument, čeho byly zahradkáři a podobně. No, Štecha v podstatě prenesl podobnou strukturu té výchovy mladých fotografů, jako byla na FAMO. Takže prvé dva ročníky byly grilované do technikou. To se fakt drtilo to remeslo. Dostávali jsme krátkodobé úkoly, prostě nafotit príbor, sklo a podobně. A je to zpracovat do dost, ale nebylo to dobré, tak se to prekoclovalo do nekonečna. To byla jako keby ta prvá část toho úkolu a druhá část to Dčko byla keby emotivní. Jo, prvá část byla struktura, pak ty jako technicky nafotit něco a potom, když jsme si například vybrali kámen, tak kámen symbolicky jako prenesený, vyfotit, zpracovat, jo, už nějak volnější. Tak tímto jsem si prešel, po nějakém čase k nám nastoupil Ivan Pinkava, rok to po 2006. No, on prevzal tuto Štechovu strukturu s tím, že tě úkoly, které nám zadával, tak má trošku jiný charakter, jako byly taky jako emotivnější, jako skoro hrála tu vizualitu a tě pocity, jo. Takže tímto jsem si prešel a v roku 2008 tam nastoupil nějaký Sašou a zase jsem mohl zažít na vlastní kůži ten prerod ateliéru. Asi, když si porovnáte těto práce těchto čtyřech umělců, fotografů, tak podobným způsobem se mění charakter aj toho ateliéru, či chceme, ale nechceme na to vplyv. Takže možná ještě tady důležitá poznámka o ateliéru fotografie, vlastně jestli jste byl jakoby minulý den tady na přednášce od Jirky Dávila a Milana Sáka, tak možná jste si mohli zjistit, že vždycky ty ateliéry jsou nějakým způsobem, mají charakter těch lidí, co ho vedou. Tak tím pádem se takový charakter těch ateliérů vlastně není podle toho, kdo v tu chvíli jakoby působí jako vedoucí a tím pádem taky jako vznikají práce v nějakém jakoby duchu nebo v nějakém charakteru. A ještě jedna poznámka a to je, že my jsme nastoupili v roce 2008 a pak, když jsme nastoupili, tak ateliér byl pod katedrou grafiky. To znamená, že katedra byla sestavená jakoby z ilustrací, grafický design, tři různý grafický designy, animace a fotografie. Ale pak v roce 2010 jsme si vědomě rozhodli, že vlastně přestěhujeme nebo že se přesuneme na katedru volného umění. Tím pádem, jakože už během jako toho působení těch dvou let, když jsme působili jako ateliér, jsme si uvědomili, že vlastně ta fotografie taky podle toho, jako jak práci dělám ní, nějakým způsobem figuruje jako víc v kontextu současného umění. A tím pádem jsme, jakože, a že už jako to řemeslo, i když si ho uvědomujeme no a vyžadujeme, ano, tak jako bylo pro nás důležité, že student jako víc nějakým způsobem umí zasahovat nebo pracovat s tím obsahem vlastně a u toho používat tu fotografii, ten médium. Takže, tak jsme, abychom to udělali trošku ještě chybí, tak jsme tady připravili dokument, který byl natočený pro internetovou televizi, která se jmenuje Artichok. Je to profil vlastně našeho ateliéru. Nějakým způsobem se můžete tady jakoby dozvědět, v jakém konfliktu
vlastně ten, ten atelier působí už třeba jako celou tu dobu, jak tam působí není. Je to takový jako živý dialog různých názorů, ale jako je to skvělé, protože nějakým způsobem nikdy se v tom ateliéru jako neodpočívá ve smyslu, jakoby vždycky řešíme něco jako strašně důležitého. Sedví. Poznámočka, jako jsem hovoril o tom přírodě, tak jsou tam lidé, kteří zastávají tu starou školu a potom ta nová mladá generace a tam to trošku hryje. Ale nebo to, že... Já vám v tuhle chvíli ukazujeme dokument, který vzniknul přesně v tom období, kdy jeden z těchto konfliktů, řekněme tý starší a mladší generace mezi studenty, vyloženě vyhřeznul. Ale to z roku 2012 někde zima, jak by to bylo tak nějak, že není to tak staré. Prostě tady musíme být schopni vygenerovat jakoby nějakou situační prostě prostředí. Že prostě něco se stane jenom kvůli tomu, že tady ty lidi jsme, jakoby. A že prostě nastaviš to i tím, že prostě někoho pozveš, který to zase jako změní, nebo prostě uděláš situaci, která prostě najednou zahází s tím prostorem jako neobvykle, nebo něco, co vůbec nemůžeš předpokládat. No. Máme mluvit a máme diskutovat o umění, máme diskutovat o tom, co jsme udělali, jak jsme o tom mysleli a vysvětlili. To je vlastně nějaká pravda, že vlastně jako tu nikdo nemusí nic říkat, co máš dělat, protože jsi sám na tohle schopný, aby jsi dělal ty projekty. No, no to doufám, že neříct nás na to lidi kvůli samozřejmě, že tohle je schopný. No jo, ale... Tak je to schopný. A to bys někdo mě pomůže, že něco potřeba si tady na to? Já ji potřebuju k tomu, že já ty věci donesu a já chci o tom s vámi diskutovat, já chci slyšet váš názor. Já potřebuju od tebe zadání, potřebuju hodinka zadání, potřebuju hodinko zadání, co jsem dával sám. Ale já chci, abych já přijdu s nějakou konkrétní věcí, popíšil jsem o tom myslel, jaká byla ten strategie a lidé. A od vás chci slyšet, nenaplnil svoji strategii, kdy hodná hrnost, mě to prostě. Já bych měl ty vaše chybovat, ten se prostě zaměřuješ, ta škola je do toho, aby to bylo zřížilo. A to jsou právě ty prvky, které zadává, jak třeba se slyšel, to teda, já bych měl nějaký do prostě. Ty se to nezřížuješ, to je prostě jako soubrdu, jestli to je škola, nebo jestli je jako můžu ta instituce, jestli tady to, jak se zadává, jako kolik musíš chodit, na nějaký hodiny, které ti jako sice rozšířují, ale je to prostě institut jako školy. Ale ta škola jako umělec na škole, měla to úplně jako jedna. Nějaký vodu škodu spoubení, kdy se jako vlastně nezadávají úkoly, ale když se jenom zkoušejí ty úkoly, jestli jako byly nahodněny, ale ty úkoly se zadávají ty studenti na ty potenciální osobnosti sami. Já si myslím, že to je jako fakt zásadní, že prostě v tom jakoby, v učení, zvlášť třeba jako fotka, ok, teď jako když se jedníme jako v rámci nějakého současného umění, tak jako musíš s ní zaházet taky jako s uměním, ale na druhou stranu zase to řemesla. Takže prostě tady jsou ty protiklady jakoby toho média, kde my musíme být schopni udělat jako to, že prostě ten člověk, ten student, který se sem přihlásí, je schopen to, že je schopen toho řemesla, jako že je schopen ty exekuci jakoby technicky a zároveň jako schopen přemýšlet o tom obrázu, protože jako dneska už nejde o to, že jsou tady ty, že my jich naučíme, že ten obraz je hezký, nebo to má hezký světlo, ta kompozice funguje, ale jako nebo to prostě o ten obsah, no, jako, který prostě oni musí tady zprostředkovávat. Myslím si, že to je důležitý. Škola tady je, že v tomhle ateliéru by tě měli naučit se vyjadřovat k tým médiím. A to může fungovat na základě toho, že prostě se to studuje přesně tím úkolem, který se třeba jako vydělali. Já tady musím jít na to, že školu to je úmrno mojí škole. Mohu jít na něm. Ale tohle je naší cíl, že škola, uměleckoprůmyslová škola, to není jenom o tom, že budeme dělat pohledy prostě, no to je úplně jedno, ale škola je prostě uměleckoprůmyslová a není to jenom o tom, že budeš dělat prostě neostrý videa. Je to o tom, ale třeba vědět o nějaké prostě, o nějaké obrazů, o kompozici a tak dále.
je to ateliér fotografie, což je takový nějaký náš referenční bod. Že to je vlastně, pokud ani v nějakém jako médiu, ale ta vazba je dost volná a my bychom i rádi, aby ty studenti pořád jakoby, pracovali s nějakou jako reflexí toho, co to vlastně znamená. A nejpřirozenější nám přišlo vlastně v těch škol, který se zabývá fotografií, je tady v tomto prostoru docela dost. A nám přišlo úplně logický vlastně tady pro tenhle ateliér, který je strašně malý, si ten závěr poměrně dost zúžit. Takže jsme si říkali, že pro nás nejkonstruktivnější je opravdu jakoby nějaký dialog prostě fotografie a výtvarného umění. Eventuálně o fotografii vůbec nepřemýšlet jako o fotografii, ale vlastně přemýšlet o výtvarném umění a o nějakých pracovních postupech, které se týkají fotografie. Ta země jakoby na hladinu, co jsou ty stromy, a pak tam je vidět jakoby ta hladina, což jsou tady ty kolesky, a pak je vidět to dno, že vlastně dno, kde tam je ten paprsek toho světla, tak to prosvěcuje jako arénu, jakoby tam to prořízne skrz. A tady plnka je vlastně koncipovaná jako výstava. Já si taky myslím, že to bude čitelnější, když máš jenom jednu výstavu. Tak je to prostě taková abstrakce, že prostě ty... Já jsem nechtěl jeden, ale já jsem jako mě zajímal, jako jestli to nebo být elko nebo uširka nebo... Ačko bych to nedal, jako určitě bych nevohybal ten, to už je třeba design. A mě tedy zážitku přijde skvělý. A zrovna taky myslím, že to je důležité, že prostě taky tady učíme jako umělci. Že my sami prostě působíme aktivně jakoby v nějakém pole současného umění. Tím pádem to učení jakoby není podle nějakých pravidel, ale je prostě by example, podle, jak se to říká. Podle příkladu, no. Třeba můžeme, jako zase, samozřejmě ty ateliéry, to je stejný tady na akademii, že ty ateliéry jsou vždycky definované těma lidma, který ty ateliéry vedou. Takže to je úplně přirozený, že to nějakým způsobem definujeme a ten pohled je prostě zúžený tím, že opravdu my nereprezentujeme učitele, ale my jsme tady sami za sebe. A i ty studenti to takhle vnímají. A samozřejmě, jako, já myslím, že tady je prostě několik konfliktů, který si tak jako záměrně trošku jako pěstujeme, že vlastně fotografie opravdu je strašně široký obor. My jsme si z toho prostě vykousli jenom určitě jako úzký pás, který nás zajímá. A prostě jsme totálně jako rezignovali na nějaké jako univerzální výuku, která by prostě vychovávala jako profesionály, pro který je nějaká jako volná tvorba, takový jako bonus. Pro nás je opravdu důležité, aby ty lidi opravdu přemýšleli o té své volné práci. To je vlastně jako pro nás to nejdůležitější těžiště toho ateliéru. To znamená, že samozřejmě o těch věcech se jako tady hodně diskutuje a není to nutně postavený tak, že by se tady prostě jako fotilo, no, občas, někdy se fotí. Ale tak, kdyby si domluvil podzimní čerky Marisem, tak už ta myšlenka je zároveň. Tak se tady už jako jedna věc je, že bavíme o těch úkolech, druhá věc je, kdo co udělá, třetí věc je, jak to v tom výsledku vlastně skončí. A to zase vlastně, když někdo záměrně to nedodrží, tak mi to přijde vlastně lepší, než když na to někdo zapomene. Já jsem byla vlastně hodně ráda, že se to prostřídalo, že jsem sešla vlastně jiný profesor, jiný vedení, protože ten jejich přístup byl velmi rozdílný. A mně se líbila jakoby taková volnost, kterou jsme měli. Tady jsem měla ruky, který jsem tu měla s nějakým asešem. Tady jako dává něco větší prostor člověku, aby se mohl vyjadřovat my sám. Nedostávám právě žádný úkoly, který by nás limitoval, jen vůči, který jsme se museli vymezovat. Jenom občas. A to je vlastně takový moment, který se změnil výrazně, protože dřív jsem měla třeba 14 denů měsíční na kole.
A samozřejmě, jak kdo se s tím jakoby srovnal, nebo kdo je schopný vlastně tímhle způsobem pracovat. A mě to poměrně vyhovovalo. Děláme teďka už asi po čtvrtý děláme do večeře. Což je věc, kterou jsme původně udělali, jako když tady byly ve škole zakázané mejdany, tak jsme si říkali, že bychom udělali prostě večeře jako kultivovanou jako debatu, která ale není svázaná tím prostě jako by tu institucí tý ateliérový schůzky. Teď jsme si říkali, že to rozšíříme, že vlastně dneska děláme večeři, která pro hosta, že jsme vlastně jakoby ten jednoduchý jakoby model, že jsme jakoby rozšířili o to, že to děláme pro někoho. A pozvali jsme Bohdana Holomíčka, což je vlastně jako taková jako ikona, že český fotografie. Na schvál jsme pozvali někoho, kdo vlastně opravdu stojí na tom jako v té úplně jasné pozici jakoby toho fotografa, opravdu fotografa. Uvidíme, jak funguje to dál, protože to je vlastně způsob, jak jakoby ne medit ten kolektiv, ale jenom jakoby mít nějaký společný zážitek, no, který je pro ně jako... A zase jsme zpátky na té situaci. No, to jsou, vlastně je to sled, sled, celý je to sled prostě nějakých částečně kontrolovaných situací, které ale se prostě z podstaty jako věci vymykají jakýkoliv schopnosti jako odhadnout ten výsledek. Tý plný jako definici toho, co bychom tady chtěli mít, tak se jedná vlastně o to, že my chceme. Tím, že ty studenti opravdu jsou vybíraní z velkého množství a vejde se jich sem strašně málo, tak jako ty studenti versus ty uchazeči, tak chceme, aby oni nějakým způsobem si uvědomili, že tady to není učiliště jakoby jenom fotografie, ale že vlastně od nich chceme nějaký jako názor hledání vlastního zájmu, vlastního nějakého tématu a jako schopnost vlastně o tomhle se bavit. Já poprosím Mika, že tady nastaví prezentace našeho ateliéru. Vlastně tady chcem ukázat pár, ale za hodně práci, která vzniká v rámci našeho ateliéru. Jsou to studentské práce od prvního ročníku do magisterských závěrečných diplomových prácí. A mezi tím, když se budete na té fotografii dívat, já vám řeknu náš manifest. A je to důležitý čas. Takže to částní manifest. Fotografie se proměnila. Proměnila se, když William Fox Talbot vynalez negativ. Když Jakub Riis přijel do New Yorku, když si Warhol koupí Polaroid SX70, když Nikon představil model D1, když se snímek kovboje, který podepsal Richard Prince, vydrážil za 2,3 milionu dolarů. Fotografie se proměnila a Bojan Dmitrievič zavřel svůj minilab Kodak na Novorytířské ulice na Pustku, aby na stejném místě otevřel chránek se zmrzlinou Angelato. Příští rok se fotografie zase změní. Během krátké historie fotografie jsme si navykli vkládat do ní spoustu sentimentů a vzpomínek. A těžko si připouštíme, že všichni víme, že fotografie nemá svůj status quo, pevnou identitu, která by v příští momentě neprotekla mezi prsty. Tuto proměnlivost nevědomky a samozřejmě přijímáme stejně jako technický pokrok, ale mrzí nás a dělá nám starosti podobně jako péče o rodinné vzpomínky a strach, aby nám nevypledli. V rámci ateliéru fotografie Roše úplně po Praze se snažíme tuto tekutu bez tvaru povahu fotografie vnímat jako její podstatu. Stav, který umožňuje její tvarování, vrstvení, rozdělování, spojování, plochost a prostorovost, hrubost, jemnost, důraz i lehkost. Vycházíme z přesvědčení, že vědomí stáleho proměnování je nutné neustále oživovat a vědomí s ním pracovat. Od studentů očekáváme konceptuální uvažování, které stojí v protipolu v čistě intuitivní práci, neustý však nutně v postkonceptuální dílo. Je procesem, který nutí studenti k permanentní analýze vlastních postupů a záměrů. Přirozeně vede k uvědomování si kontinuity umělecké praxe, kontextu a prostředí,
kterém se studenti budou pohybovat stejně jako v historii vlastního oboru. Konceptuální přístup z naší strany zároveň znamená snahu o demokratický přístup ke studentům, snahu o opatrení po motivaci konkrétní práce a o oproštění se od naklonosti k určitým formálním znakům a povrchního vnímání nastupujících trendů. V laboratorní malém prostředí, jimž atelier fotografie s 20 řádnými studenty a několika stažistí, je přirozeně vznikají velmi osobní vazby. Naši snahu je díky důkladné znalosti každého jednotlivého člověka o maximálně individuální přístupy, které se navzájem liší ve všech parametrech. Kromě prvních dvou ročníků, kdy studenti dostávají povinná zadání technického charakteru zamýšlena tak, aby jim umožnila osvojit si základní řemeslné postupy a poznat ostatní obory na VŠUP. Vyžádáme po studentech, aby si sami vybrali témata, kterými se chtějí zabývat a jež se jich osobně týkají. Trváme na tom, že studenti nemají žádná obsahová ani formální omezení. Případně je záměrně nastavujeme tak, aby je nutila se proti ním vymezit. Výuka se neustále proměňuje. Každý semestr je nastaven jinak a reaguje na aktuální atmosféru a potřeby ateliéru. Jsme přesvědčeni, že tradiční žánry i ohraničení médií jsou vyčerpané a že je nutné, aby se každý student pokoušel najít vlastní pozici, ve které si vybuduje jedinečnou identitu. Jsme si vědomi tradičních poloh fotografie zakotvených v českém prostředí, studenti podporujeme v jejich zájemně, avšak popízíme je k zásadní reflexi ve stavu k současnosti a k vnímaní souvislosti mimo autonomní obor, jimž fotografie nikdy nebyla. Se studenti řešíme jejich technické ambice a řemeslné potřeby jednotlivě a podporujeme je v prohlubování znalostí a dovedností v konkrétním řešení nebo různých médiích obecně. Stejně tak, jako klademe důraz na práci podloženou artikulováním, uvažováním, vedeme studenti k tomu, aby vědomě pracovali v širších celcích, byli maximálně obsahové a formálně důslední a vnímali finální prezentaci výstavu jako situaci, jejíž všichni znáky jsou zásadní pro vyznění jejich práce. Zároveň se snažíme studentům maximálně důvěrovat, především v rámci klauzurních výstav, ponechat jim zásadní podíl na veškerých rozhodnutích a umožnit jim poznat vlastní úspěchy a chyby. To platí ještě mnohem víc při řešení diplomových výstav, které se pokud možno uskutečňují v zavedených galeriích a kde student již vstupuje jako autonomní tvůrce. Jsme přesvědčeni, že ve vztahu student a učitel je konstruktivní konflikt momentem, který umožní studentovi odpoutat se od struktury školy a ulehčí mu vlastní nezávislost. Jsme si vědomi, že umělecká škola je oxymoronem, který si svůj paradox musí neustále připomínat a palčivě vnímáme dočasnou struktury, kterou prezentujeme. Stále usilujeme o její znovu vynalezení a posouvání vědomí si vlastní pošetilosti. Aleksandr Vajchýnek, Al. Tak jo, už jsme skoro na konci. Jako je to těžký vlastně nějakým způsobem o každé práci mluvit zvlášť. Ale jestli třeba se někdo chce zeptat něco konkrétního, nějaký jako práci, tak jako klidně se zeptat. A ještě nakonec jsme připravili pro vás takový smutnost vlastně myšlenek nebo prostě ty dynamiky toho ateliéru vlastně jsme připravovali na tu výstavu, která se uskuteční v pondělí, katalog a vlastně jsme udělali taky katalog, který má za obsah, fotografie našich studentů, který si navzájem. Který se navzájem fotografovali a zároveň tam ještě budete vidět jejich komentáře. To je překvapení. To znamená, že my se rádi podepřeli, pokud je nějaká diskuze nebo dotazy. Když jsi vlastně hovořil o vlastní práci, tak
vlastně často byl součástí toho třeba introspekce nebo zpochybnění vůbec média, fotografie nebo prozkoumání, reflexe samotného vlastně toho média. Vlastně vaše fotografie je téměř jako intelektuální disciplína. Nakolik jako vzdělání těch potenciálních uchazečů je zásadní, kdyby u toho přijde třeba řízení nebo při té volbě. I vy jste vlastně zámítím, že se tam dobře orientujete na té scéně světové, tak v naší republice se týká vlastně znalostí. Já si myslím, že skutečně hledáme ty zámky nějakých osobností. Někoho, kdo bude ochotný s náma vlastně víc debatu, i když si bude myslet něco úplně jiného. Takže hledáme lidi, kteří jsou samozřejmě talentovaní a zároveň jsou odhodlaní. To odhodlání je asi super důležitý. To vzdělání si myslím, že jako je celoživotní úkol, že jo? To samostudium nebo studium nebo poznávání toho prostředí, v tomhle případě toho současného umění, to se nutně s tou školou nemusí překrývat. Respektive ta vaše úkol třeba v ideálním případě nějakým způsobem tyhle ty mezery doplňuje. Dovedli si ještě představit jako existenci fotografa, který se zabývá současnou fotografii a aniž by existoval vlastně bez vědomí toho, co se kolem něho děje. Myslím, že to je intelektuální stránce. No tak ty samozřejmě existují, tyhle ty solitární typy, nemusí to nutně znamenat, že to je dobře nebo špatně, to, že člověk se rozhodne nějakým způsobem ignorovat to svoje okolí. Ve chvíli, kdy si ale připustí existenci toho okolí, tak si myslím, že by mělo být úplně přirozený, že tu znalost prohlubuje. Fungovat ve světě fotografie, nebo fungovat jako fotograf bez znalosti toho, co se děje kolem, samozřejmě jde. Záleží na tom, co člověk fotografuje, nebo jakým způsobem rozumí tomu, že je fotograf. Dá se poměrně slušně fungovat jako technický fotograf, ale i tam se objevují nějaké trendy, objevují se nějaké kolem té technické fotografie, nebo o komerční, kde ta znalost těch trendů je úplně nutná. Tak ty technické fotografie taky je nutné sledovat nějakým způsobem vývoj. A myslím, že to je společný prostě pro všechny další obory, že člověk nějakým způsobem nutně musí prohlubovat tu znalost o tom svém okolí. Znovu, když se bude bavit o těch solitérech, to znamená o lidech, kteří na to propojení s tím, s tou svojí přítomností rezignovali, tak můžeme uvažovat nad Miroslavem Tichým, který v posledních třech letech svého života byl vlastně nesmírně úspěšný. Akorát, že v té vlastní rezignaci bylo tak daleko, že ten pozdní úspěch se ho skutečně teda netýkal jeho osobně. Rozhodně, že tohle jsou ty SMSky, které dostáváme ráno, Do jaké míry hraje zvládnutí toho zemesatý technický fotografie?
jestli se může stát, že někdo přijde a je skutečně třeba z, já nevím, ze školy, že tak plný všeho, co může do té fotografie dát, vlastně můj později. Co to je? Hlásí se nám jako ročně třeba mezi 80 a 100 uchazečů. Takže přijímací zkoušky jsou z dvou části. Takže v té první části my už jako vytřídíme portfolia, na základě kterých vlastně si někdo shodneme, jestli ten uchazeč pokračuje do druhého kola nebo ne. Takže ty nevidíte? Ty vidíme, ale ty lidi nevidíme osobně, ano, nemáme fyzicky s nimi. Jakoby. Ale už se rozhodneme, už se můžeš jako rozhodnout podle toho portfolia, který tam jako dodal. A vlastně to jako ta škála je pak jako strašně široká, jako od fotek, které vlastně někdo udělal rychle v nějaké fotolaboratoře nebo to úplně pečlivého udělaného portfolia. Takže to je jako docela snadný a už je kubí třeba jako nějaká praxe taky jako ty už pomáhá jako to třídit. No. A vlastně máme takový zajímavý jako způsob, jak to třídíme, jako že máme A, B, C a D. A D jmenujeme divný. Takže a třeba jako zrovna loví se stalo to, že portfolio, který skončil v divných, jako byl jeden z těch dvou, kterého jsme vzali do prvního ročníku. Takže jako by určitě tam, jako, že nikdy nemůžu na 100% vlastně si šol jisté, jestli to byla dobrá volba, takže takže ty přijímačky taky jsou nějakým způsobem strukturovaný tak, že s náma sedí taky jako těch 5 studentů, který jako u toho participují. Takže a vlastně celý ten druhý kolo je založený na nějakých úkolech plus takové otázky, které spíš nám prozrádí jakoby, charakter toho člověka. A taky jsme si vědomí toho, že kolektiv lidí nemůže nějakým způsobem fungovat v nějakém jako míru, nebo v nějakém klidu, nebo v nějaké harmonii. Takže tam vědomě taky nabouráváme, můžu si to jako říkat, třeba jakoby lidma, který víme, že mají nějaký konflikt, nebo že přinesu do toho kolektivu jako nějaký... No, ano, taky na tom pracujeme. No. Vzpomínám, že jsme měli taky jedno kategorii divný, který napadl dotyčně s dětskou rakev, jo, takže já mám ty divný, řemeslný výroby, který si no, máme robili. A zároveň taky usilujeme, jakoby, jak jste se ptali na technickou stránku, jako tu práci, že to je tak strašně důležité pro nás. Je to důležité, jak se ten člověk vlastně, jako, jak je výrazná ta jeho volná forma. Není to o tom, jaký má fotek? Ne, vůbec. Některý nemá. Nemají do dneska. A je to strašně selektivní, takže třeba od těch 80 lidí přijmeme třeba dva roční do bakalářského studia. Je to taky novinka, že je studio teďka vzdělané na bakalářské a magisterské péče. Což je ty roční, no se mi to vybrali, že to je takhle? No je to jako, je to takhle jako zaměřená ta škola vlastně. Že ta škola má prostě ten austro-rakousko-uherský model z roku 1884 nebo 9, to tak nějak. A vlastně ty ateliéry byly takto založeny, že to jistý počet vlastně nějaký vzpět. To je nějak toho a tu magistru, to asi nějakým způsobem principiálně funguje. Ty tu školu vlastně zkracuje, není tam těch bez třech 6 let, jak to bylo předtím. Ale najednou je to po třech letech, je i moment, kdy ten člověk musí nějakým způsobem něco dodělat. Což funguje docela dobře, zároveň to tu školu opravdu nějakým způsobem zrychluje, což není úplně nutně výhoda. Je to dobrý v tom, že ty lidi, kteří zjistí, že vlastně je zajímá něco jiného, nebo my s nimi nejsme úplně spokojení, tak můžou vlastně vyčinit elegantně tý školy odejít, aniž by to bylo nějaký drahu, ale určitě na něj důvod. To s tím, že konkrétně na Doni jsme tam měli jednoho kluka, který funguje úplně skvěle jako komerční fotograf, jako velmi dobrý, a ten prostě po třech letech úplně ta škola začala být něco, co ho nějakým způsobem zdržovalo. My jsme byli nadšení z toho, že on
vlastně ty věci vždycky udělá jako jenom na poslední chvíli, aby se neřeklo. A jako velmi slušný výsledky je prostě funguje teďka na hlavu. No, jenom když jakoby dáte tak hodně na tu konceptualizaci těch fotografií, tak jak v tom prvním kole jako se vám rozlišuje vlastně, když jako nemůžete mluvit s tím člověkem, nebo asi ní musí být nějaká boje, bo teda v tom případě, jak se vám potom v tom případě jako řeší, protože je dost asi těžko rozlišit. Tak těžko.